Thank you.
pokračuje. Sám tady žádný zady, ale to mu nám si znovu. Víceméně může to volné soustředění majitelů, že tu dnes nebyla úplně komerční akce, ale chtěl bych vás pozvat, chtěl bych vás všechny pozvat na 3. června. 3. června zde bude velký odhlášení o přesu dětí. Můžete v Unitrské elektroně, můžete samozřejmě v